O aplikaci Klerbo jsem se dozvěděl z jednom z podcastů, který se věnoval HR a náborové tematice, kde se právě rozebírala aplikace, která vlastně pomáhá před samotným nástupem, preboardingem nováčků. Tato aplikace mě zaujala zejména z toho důvodu, že jsem věděl, že je velmi důležité zůstávat s uchazeči v kontaktu v době, kdy přijmou nabídku, protože právě v této době jsou často nejzranitelnější a nejvíce náchylní k tomu, že udělají nějakou případnou další změnu k jiné pracovní nabídce. Proto jsme hledali nějaké řešení, kde vlastně s těmi uchazeči budeme v kontaktu pravidelně, budeme jim poskytovat informace a oni už se budou cítit součástí společnosti ABB ještě předtím, než budou oficiální součástí. Jako každá implementace nejvíce času to zabralo samozřejmě na počátku, protože je potřeba si připravit spousty informací, zkonsolidovat procesy, zjistit, co vlastně tento samotný nástup a přednástup bude obsahovat. Tady tato část pro nás byla nejnáročnější, nicméně ve chvíli, kdy jsme měli tyhle vstupní informace a už jsme byli schopni dát prakticky na papír nebo do nějakého dokumentu, tak už to bylo potom otázka dní, kdy jsme to byli schopni implementovat do samotné aplikace Klerbo, protože jako taková ta aplikace je velmi jednoduchá a velmi uživatelsky přístupná. S našimi nováčky v rámci přípravy před samotným nástupem sdílíme všechno, co je potřeba si před nástupem nachystat, to znamená informace k nástupním prohlídkám, informace k prvnímu nástupnímu dni, ví dopředu celý harmonogram nástupního dne, takže si velmi dobře dokážou organizovat ten plán dne. Zároveň ví vlastně, kdo je kontaktní osoba, ví například, kde nás najdou, ví tady adresu, dostávají například informace o našich benefitech, o společnosti jako takové. A zároveň v aplikaci Klerbo máme pro ně připravený menší kvíz, který vlastně jim umožní získat přístup k zajímavým informacím a uvědomit si vlastně, co všecko ABB a operační centrum jako takové dělá, na čem se podílí. Tohle to vidím jako obrovskou přidanou hodnotu a takové zajištění toho klidu před tím samotným nástupem do nové společnosti, který většinou bývá spojen s nějakým menším stresem. Zároveň jsme poskytli vlastně manažerům platformu, možnost, kde můžou získávat průběžně informace, co je potřeba si před samotným nástupem zajistit, co je potřeba si zajistit třeba měsíc před nástupem, týden před nástupem, aby vlastně ten nástup toho nováčka a nového kolegy do jejich týmu byl co nejpřirozenější a co nejpříjemnější. Zpětné vazby na aplikaci Klerbo jsou velmi pozitivní, vím to i díky tomu, že s nováčky pokaždé hovořím při nástupu, zajímá mě to, ptám se jich na to, jak se jim s touto aplikací pracovalo a jejich zpětná vazba je vždycky velmi pozitivní. To, co velmi kladně hodnotí, je jednak přístupnost té aplikace, uživatelská přívětivost, soubis informací na jednom místě, tady nemusí nic dalšího hledat, ví, na koho se případně mají obrátit a zároveň aplikace je dostupná jak na mobilních zařízeních, tak na počítačích. S aplikací Klerbo a se společností Vysoft se spolupracuje velmi dobře. Spolupráci hodnotím velmi kladně, už díky tomu, že vlastně spolupracujeme delší dobu. Aplikaci se nám povedlo zlepšit na daleko vyšší úroveň, než byla na počátku. Zároveň zástupce společnosti Vysoft je součástí vlastně našich preboardingů, respektive nástupu nováčků, kdy vlastně společně zjišťujeme zpětnou vazbu na tuto aplikaci, jak si s nimi pracuje a zároveň on je schopen vždycky zjišťovat přímou technickou zpětnou vazbu a následně to implementovat i do této aplikace. Tím nám aplikace jako taková samotná neustále roste pod rukama a neustále se zlepšuje.